Masážní ortopedické podlahy Ortec jsou užitečným pomocníkem při cvičení vašeho čtyřnohého přítele. Cvičení na podložkách posiluje proprioreceptory a kinestezii, což pomáhá vašim chlupatým společníkům cítit se stabilněji a jistěji v prostoru. To je důležité zejména u štěňat a starších zvířat, zvláště těch, která jsou po operaci. Trénink dodá jistotu i těm, kteří tráví hodně času v uzavřených prostorách s rovným povrchem. Jak cvičit? Na začátku nechte psa, aby si podložku prohlédl. Motivujte k chůzi po podložce pomocí pamlsku jako odměny za úspěšné splnění úkolu. Postupně zvyšujte obtížnost tréninku tím, že k relativně hladkým podlahám přidáte ostřejší díly. Položte dlaň na lopatku psa a mírně na ní zatlačte. Tělo psa se bude snažit udržet rovnováhu a procvičovat ji. Poté proveďte totéž na druhé straně. Vezměte střídavě do rukou jednu přední tlapku a druhou, aby se pes naučil balancovat. Nezapomeňte svého mazlíčka pochválit za skvělou práci. Cvičení štěňat může trvat několik minut. Zpočátku se rychle unaví, lehnou si a usnou. To je normální a nemělo by se to uspěchat. Podložky můžete umístit na místo, kde se štěňata často nacházejí a ony budou nový povrch zkoumat a cvičit sami. Můžete taky dělat společnost svým mazlíčkům. Chůze po podložce je příjemná a velmi užitečná. Cvičení na masážních ortopedických podložkách posílí svaly a vazy chodidel.